Ah, ya. The tempest is certainly raging. Bouře skutečně zuří. La tormenta está realmente en el horizonte. Pero gozamos. Pero gozamos. Sorry. Promiň. Přešel jsem na španělštinu. But we rejoice in the fact. Ale radujeme se z toho, že nás Boží pokoj neustále obklopuje. I love that song. Tu píseň miluji. Vzadu jsme si ji potichu zpívali, když klavírista hrál. A kdykoliv zuří bouře, Boží přítomnost obklopuje jeho lid. Protože bouře určitě přijde. Události ve světě se rychle množí. Dokonce i tady v Bolívii se věci zrychlují. Bouře přichází. Ale Bůh bdí nad svými dětmi. A dnes budeme o tomto zrychlení hovořit. A o našem novém domově, který potom přijde. Chci vás pozvat k modlitbě a skloňte své hlavy, když my poklekneme. Drahý, milující nebeský Otče, děkuji za pokoj v bouři. Zatímco bouře zuří, můžeme se pozdvihnout nad ní v Tvé přítomnosti. Těšíme se na náš nový domov. Domov, který si pro nás připravil. A brzy budeme v tomto novém domově žít. Pozvedáme dnes naše oči od problémů tohoto světa k Tobě. Děkujeme za Tvou péči den za dnem. Your care that you give us day by day. Por el cuidado que tú nos das día a día. Your provisions for our health and our life. Za Tvou pomoc pro naše zdraví a život. Za ochranu na cestách. Protection at work. Za ochranu v práci. And the blessed Sabbath, which you give us every week. A za požehnanou sobotu, kterou nám každý týden dáváš. Only those that keep the seventh-day Sabbath understand that peace that you give. Jen ti, kteří zachovávají sedmý den sobotu, rozumí pokoji, který ty dáváš. A přesto máš své děti ve všech církvích. Prosíme, aby si nás brzy přivedl k sobě. Jedno stádo, jeden pastýř. Kéž tě následujeme věrně a v poslušnosti. Kéž se dostaneme brzy do našeho nebeského domova. V Ježíšově jménu. Amen. Události se ve světě zrychlují, aby kontrolovali naši fyzickou svobodu. Zůstat doma nebo moci jít ven. Moci jít do obchodu nebo ne. Moci cestovat nebo ne. Kontrolovat tělo, kontrolovat svědomí.
Vše toto je naplnění proroctví. Ježíš o tomto mluvil. Rostoucí trestné činy a násilí. Nemorálnost, ničení manželství. Ničení rodiny jako rodinné jednotky. Míchání genů zvířat a lidí. Přesně jako za dnů Noe. Spojení politiky a náboženství. Tomu se říká duchovní smilstvo. Smrtelná rána Říma se uzdravuje, když roste její kontrola nad křesťanskými církvemi. Když roste na síle nad dalšími světovými náboženstvími. Všechny tyto události, pokud je sledujeme a nejsme slepí, byly Ježíšem zmíněny. A to zvláště v Matouši 24:32. Ježíš řekl, od fíkovníku se naučte podobenství. Když již jeho větev změkne a vyhání listy, víte, že léto je blízko. Taky vy, až toto všechno uvidíte, věřte, že je to blízko. Před dveřmi. Ti, kteří sledují, mohou vědět, kdy jsme ve dveřích. Ti, kteří spí, to nikdy nebudou vědět. Oni věří, že máme dlouhou periodu času. Oni si myslí, že všechno se vrátí do normálu. Jsme velmi blízko druhému příchodu Ježíše. Dostáváme se blíže a blíže k našemu nebeskému domovu. A je čas, abychom o našem novém domově přemýšleli a připravovali se v něm žít. Připravujete se? Nebo žijete normální život? Navíc k duchovním proroctvím jsou důkazy ve fyzickém světě. Mnozí lidé toto vidí a velmi se obávají. Rychlé zničení našeho fyzického domova tady na zemi. Když se díváme na nějaké signály událostí, mějte na vědomí, všechno toto je důsledkem hříchu, sobectví, chamtivosti, Satana a jeho vlády. Není to Bůh, který ničí zemi. Satan ničí zemi. Ale chce z toho obvinit Boží lid. Pojďme se na některé věci podívat. Toto je Satanovo vedení. Vidíme, jak je příroda ničena požáry lesů. Kdo ničí zemi? Bůh zemi neničí. Satan a jeho vláda ničí zemi. A co kácení všech našich lesů? A co znečištěné oceány? Mrtvé ryby, které hynou po milionech. A také velryby.
A tady je další věc. Mořské korály hynou. Když jsem jel do Číny, toto je to, co jsem viděl v jednom městě. Skoro nevidíte budovy. Ano, snaží se vrátit k čistému vzduchu. Ale toto jsem viděl. Z letadla, když jsem se díval na město. Když letadlo rolovalo po dráze, dělal jsem fotky z okna. Nakonec budou města více a více trpět a budou zničena. Města zhoří. S bezbožnými hříšníky. A nakonec, když přijde Ježíš, města budou naprosto zničena. Vše toto jsou fyzická znamení, že konec je blízko. Země stárne jako oděv a bude zcela zničena. A co otroctví? Máme dnes otroctví? Nebo to bylo jen před 100 lety? Dnes, po celém světě, velké organizace, politické organizace, náboženské organizace spolupracují na kontrole svědomí a těla. Nejenom obchodování s muži a ženami. Mluvíme o kontrole celého lidstva. Smrt je plánovaná pro ty, kteří nebudou uctívat Satana. Tajné společnosti motivují korupci, ke lži, k násilí, k chamtivosti. Oni učí, že populace světa má být pouze 400 milionů. 7,5 miliard lidí má zemřít. To je, proč dnes vidíme ničení lidstva. Je mnoho způsobů, jak zničit lidstvo. Můžete způsobit hladomor, můžete mít válku, můžete zničit města, můžete mít také ekonomickou kontrolu, díky které budou všichni hladoví a poslouchat. Chtěl bych vám říci zkušenost o mé známé Lile. Už jsem se o ní v dřívějších kázáních kdysi zmínil. Pracovala na ekonomické kontrole. Co bylo jejím úkolem? Po 30 let pracovala pro rodinu Bergogliových v Argentině, současného papeže a jeho rodinu. Spravovala jeho zdroje. Její nejlepší kamarádka byla sestra současného papeže.
A nakonec byla zaměstnána pro vládu Spojených států aby přesouvala obrovské peníze mezi velkými společnostmi a bohatými lidmi. Jednoho dne mi řekla, dnes jsem převedla 5 miliard dolarů. Dělala to každý den. Jednoho dne, když jsme si povídali, mi položila otázku. Davide, já nechápu. Všechno, co dělám, tak to sleduji a já to nechápu. Proč Federální rezerva Spojených států a proč ve spolupráci a partnerství s Vatikánem pracují ruku v ruce, proč ničí světovou ekonomiku? Já bych očekávala od Vatikánské církve, od mé církve, že bude pracovat na ochraně ekonomiky a ochrany lidí. Ale Vatikán ničí světovou ekonomiku a spolupracuje s Federální rezervou. Miliony lidí bude hlady kvůli tomu, co dělají. Já jsem jí řekl, chcete to skutečně pochopit? Já to chci pochopit, řekla. Já jsem jí řekl, můj přítel má knihu, kterou vám věnuje. Velký spor. Dali jsme jí tu knihu. Má víc než 500 stran. Přes 600 stran. Přečetla ji za jeden den. Ve skutečnosti byla na letišti a uletělo jí letadlo, protože s tak velkým zájmem četla tu knihu. Byla tak fascinovaná, že neslyšela volání k letadlu. Ta kniha změnila její život. Přál bych si, abyste si ji taky přečetli. Jen zadejte na internetu velký spor. A můžete si to stáhnout jako audio nebo PDF. Dali jsme 10 000 výtisků každé vedoucí autoritě v Bulharsku. Prezidentovi, sekretariátu, parlamentu, senátorům, starostům, policejním stanicím, do středních škol a na univerzity. Všichni dostali velký spor a jednoho dne uvidíme, že to změnilo dějiny Bulharska. Pokud budete číst velký spor, už nebudete stejní. Chcete pochopit, co se děje za scénou? Čtěte velký spor. Změnilo to život Lily. Řekla mi, už nebudu dělat rozhodnutí, která jsem dělala dříve. Teď už chápu, proč Spojené státy a Vatikán chtějí zničit světovou ekonomiku. Pochopila, co přichází a co má přijít.
Na svět jsou uvolňovány nemoci. Byly uvolňovány dříve, teď, ale v ještě větším množství v budoucnu. Nemocnice jsou plné, domovy jsou plné, věci se ještě zhorší. A tou velmi smutnou věcí je, že je to všechno plánováno. Někteří lidé se jednoho dne budou muset postavit před Boha a vysvětlit, proč to dělali. Elita. Superbohatí. Politicky mocní. Kteří se spojují, aby zničili svět. Oni si myslí, že zachraňují svůj život. Oni mají v zásobách jídlo, mají hory peněz, mají tryskáče a auta a myslí si, že budou v bezpečí. Ale oni neví to, co říká Bible. Přečtěme si Zjevení 6, 15 až 17. And the kings of the earth and the great men and the rich men and the chief captains and the mighty men, every bondman and every free man hid themselves in the dens and the rocks of the mountain. Králové země i velmoži a vojevůdci, boháči a mocní, každý otrok i svobodný se ukryli do jeskyň a do horských skal. And they said to the rocks and the mountains, fall on us and hide us from the face of him that sitteth on the throne and from the wrath of the lamb. A říkali těm horám a skalám, padněte na nás a skryjte nás před tváří toho, který sedí na trůnu a před hněvem Beránka. Neboť přišel veliký den jejich hněvu, kdo bude moci obstát? Není to velmi pěkná scéna. Bohatí a mocní, elita, kteří ničí svět, nebo podporují ty, kteří to dělají, budou jednou Bohu skládat účty. A všichni zahynou. Nezachrání svůj život. Oni ničí svůj život. Ztratí všechno, v co doufali. Takže to je stav dnešního světa. Bude to ještě horší. Ale zvedneme oči od naší současné situace a zaměříme se teď na náš budoucí domov. Jaké je nebe? Nemůžu se dočkat se tam dostat. Ale možná je to jenom obláček. A možná budu mít harfu. A možná budu jenom sedět miliony let na tom obláčku a brnkat na tu nudnou harfu. Nevím, jestli chci do nebe, pokud je nebe jenom obláček. Ale není to jenom obláček. Je to to, o čem jste vždy snili, a tak nádherné, že se to nedá ani představit. Některé věci jsou pouze duchovní místa. Buddhisté tomu říkají nirvana. Je to jakýsi stav mysli dokonalého prostředí, kdy jste stálí.
Je nebe skutečně fyzické místo? Je proto nějaký biblický důkaz? Podívejme se do 1. Janovi 3:2. Vidím, že mi tu chybí nějaký slide. 1. Janova 3:2. Je napsáno, uvidíme ho takový, jaký je. To je zaslíbení. Uvidíme Boha takového, jaký je. Takže to není jenom myšlenka, ale je to místo, kde vidíme a mluvíme s Bohem. Marek 14:25. Ježíš zaslíbil, že nebude pít z kalicha toho večera, až do doby, než ho budeme pít spolu v nebi. Takže v nebi budeme pít? Vzpomínáte? Ježíš řekl, nebudu pít z tohoto kalicha, dokud ho nebudeme pít spolu v nebi. Ale Izajáš 65 je velmi grafický. Vystavějí domy a budou v nich bydlet, vysadí vinice a budou jíst jejich ovoce. Nebudou stavět, aby bydlel jiný, nebudou vysazovat, aby jedl jiný. Vždyť dny mého lidu budou jako dny stromu a moji vyvolení sami spotřebují, co svýma rukama vytvoří. Budu stavět dům. Teď tady mluvíme o nové zemi, nemluvíme o nebi. V nebi už pro nás Bůh příbytky připravil. Nebe není nová země. To je jiné místo. Přijdeme na to, že tato země bude znovu obnovená. Pokud tedy budu stavět dům, jaký dům budu chtít? Jaký dům chcete vy? O čem sníte? Podívejme se na některé příklady domů. Některé krásné domy, které se lidem líbí. Jak se vám líbí tento v Karibiku? Myslím, že je to ale v Jamajce. A ty jsi Jamajčanka, že? A Venezuelanka? Dvojí občanství? Podívejte se, není to krásné? Na vodě? Můžete si tam sednout a jíst a pít na vodě? Jak krásné. Chtěli byste bydlet v takovémto domě? No, bylo by krásné tam pár nocí přespat. Podívejme se na další. Máte rádi hory? Tady je krásný, pohodlný dům a díváte se do hor. Toto je ve Spojených státech. Tady je další dům. Možná chcete bydlet v domě na jezeře. To je nádherné. Pojďme zkusit další. Možná máte rádi vily, obrovské domy. Toto není můj dům, nemám rád velké domy. Na konci vám ukážu, který dům se mně a Becky nejvíc líbí. Možná byste chtěli bydlet v jeskyni. Jak by se vám líbil jeskynní dům? Pokud byste chtěli žít v jeskyni, toto je velmi krásný dům.
Co kdybyste chtěli bydlet u vodopádu? Můžete se dívat z okna. Celou noc můžete slyšet padat vodu. Dobře se vám usíná, když slyšíte vodu. Vidím, že se mnozí usmíváte a těšíte se z domu, které vám ukazují. Tady je dům, podobný tomu, který jsme našli v Norsku. V Norsku dávají na střechy trávu. Jak by se vám líbilo bydlet v tomto malém srubu v Norsku? Líbí se vám? Řeknete možná na dovolenou. Takže náš nejoblíbenější je ten další. Víte, s Becky jsme vyrůstali v džungli. Pokud bychom měli bydlet v nějakém, vybrali bychom si tento. Stromový dům. V džungli. To je náš nejoblíbenější. Můžete vidět, jak se prochází pod váma leopardi a papoušci u vás přistávají. Takže to je náš nejoblíbenější dům, který jsme našli. Jaký dům budete stavět na nové zemi? Představte si to. Chcete si nechat ujít novou zemi? Chcete se prodat jen za pár let na této zemi? Mohou vám nabídnout peníze. Mohou říct, pokud nebudete studovat v sobotu, nezískáte vzdělání. Pokud nebudete pracovat v sedmý den v sobotu, ztratíte práci. Pokud nechcete znásilnit své svědomí, nebudete moci kupovat ani prodávat. A pomyslíte si, co je věčnost, co je nová země, co je nebe, chci ještě pár let si koupit rýži a fazole. Proč byste vyměnili nebe a celou věčnost za trošku fazolí a rýže? Je nám řečeno, že život Adama a Evy v zahradě Eden byl podobný, jaký budeme mít my. Jeden z našich kameramanů tady, jeho jméno je Nigel, celý týden na horách sázel a kopal. Kopal tam sám a sázel. Ale v Edenu a na nové zemi to nebude těžká práce. Půda bude kypět živinami, růstem a ovocem a zeleninou. Včera jsem šel na návštěvu k našim sousedům. Oni řekli, prosím, přijď. Budeme sklízet broskve a zelené papriky a rajčata a cukety. A když přijdete, dáme vám všechno, co budete chtít. Už jsem tam několikrát byl dřív, takže jsem věděl, co očekávat. Ale lidé, kteří se mnou byli v autě, tam nikdy nebyli. Oni jenom koukali.
Podívejte na všechny ty broskve. Padají na zem. On řekl, seberte je, sbírejte, nebo zhnijou. A říká, máte tašky? Mám spoustu tašek. Přineste tašky a naplňte je zelenými paprikami. Obrovské zelené papriky. Přinesli jste si tašku na rajčata? A cukety? Takže jsem vytáhl další tašky a víc tašek. A nakonec jsem řekl, už jste skončili se sklizní brambor? On řekl, ano, právě jsme minulý týden prodali. A řekl jsem, nevadilo by ti, kdybych sebral to, co zbylo? On říká, myslí, že tam je něco? Ano, je tam spoustu těch maličkých, já ty malé miluji. Takže jsme naplnili půl kýble malých brambor. Budou velmi dobré, když je dáte do polívky. Máme takové krásné sousedy. Jsem vděčný za takové dobré sousedy. Ale v nebi, pardon, na nové zemi, budeme mít zahrady a budeme pěstovat a budeme sklízet. Není možné vědět, jak nádherný byl Eden. Tady je ta první Janova, kterou jsem hledal. Tady je malba jednoho malíře, jak asi vypadal Eden. Tady je další malba. Tak to si tento malíř představoval Eden. Ale podívejme se teď na některé skutečné fotky. Podívejme se na některé skutečné zahrady. A trošku si to představme. Co si myslíte o této zahradě? Žili byste rádi tady? Vidím, jak se všichni usmíváte. Tady je další. V jaké zemi je toto? Samozřejmě, Holandsko. Podívejme se na další. Tetičce Becky se tahle velmi líbí. Ráda chodí nahoru po schodech. Je to dobré cvičení. Podívejme se na další. Chcete vidět další? Je to jenom představa, protože nikdy jsme nebyli v zahradě Eden. Ale na nové zemi si budete moct vytvořit svoji zahradu. Takže to, co tu vidíme, je pouze slabý odstín té nádhery v dokonalém světě. Tady je nádherná zahrada, kterou někdo udělal. Zjevně tu byly zasazeny i stromy, nejenom květiny. Tady je zahrada, pod kterou se procházíte. Tady je další krásná. Líbí se mi ta s tím mostem. Podívejte na toto, ty barvy. Vypadá to, jako by to někdo namaloval. To je pouze v tom našem porušeném světě, ve kterém žijeme. Pomáhá vám to pochopit, jak Eden může vypadat? V nebi bude také hudba. Jak to víme? Andělé zpívají.
Andělé zpívali pastýřům, když se Ježíš narodil a přišel na zem. Oni slyšeli tu krásnou hudbu. Andělé se radovali, protože Ježíš přišel na zem. A když Ježíš přijde po druhé, tak přijdou s trumpetami. Dokážete si představit, jak toto bude znít? Dokonalý tón. Znám jednu sestru v Austrálii. Protože mnoho let strýček David učil, že bychom měli přestat poslouchat světskou hudbu a poslouchat nebeskou hudbu. Žádné bubny. Žádné světské rytmy. Žádné světské tancování. Uctíváme Boha. Je to posvátná hudba. Má to melodii, má to harmonii. A má to rytmus, který to vede, ale je to posvátná hudba, nebeská hudba. Takže tato sestra v Austrálii se začala modlit. Ona říkala, pane, chtěla bych vědět, jak ta nebeská hudba zní, ale dokud se nedostanu do nebe, nebudu moc vědět, jaká je. Ale pokud je to tvá vůle, prosím, pomoz mi nějakou slyšet. A potom vyšla ven a věšela prádlo. A zatímco venku věšela prádlo, uslyšela z domu hudbu. Nikdy takovou hudbu dřív neslyšela. Ona povídá, musím vidět, co to je. Odkud to přichází? Nenechala jsem puštěné rádio ani televizi. Takže tam nechala to prádlo a běžela domů. A jakmile otevřela dveře, tak viděla, jak v jejím pokoji jsou andělé. Jejich křídla byla složena, jejich ruce byly spjaty a jejich hlavy byly skloněné. Ona si všimla, že chválí Boha. Okamžitě si vedle těch andělů klekla. Zavřela oči, ale povídala mi, že viděla ty anděly i přes zavřené oči. A zůstala tam tak 2 hodiny. A jak čas ubíhá, řekla, musím jít zpátky věšet prádlo. Celé 2 hodiny hrál ten orchestr nebes a zpíval a ona poslouchala tu nádhernou hudbu. Její srdce bylo tak naplněno radostí. Nakonec řekla, pane, musím jít zpátky věšet prádlo, mohu být uvolněna. Hudba odešla, andělé zmizeli, ona otevřela své oči a na její televizní obrazovce byla 2 slova. Nebeská hudba. Nikdy jsem neslyšel nebeskou hudbu, ale ona ano. Ona prosila Boha, aby jí mohla slyšet a Bůh jí to dovolil. Přečtěme si něco z ducha prorockého.
Je to z Maranáty, strany 361. Nadpis je Nesrovnatelná hudba. Byl mi ukázán pořádek, dokonalý pořádek nebes a byla jsem unesena, když jsem naslouchala tamnější dokonalé hudbě. Když vidění skončilo, říká Ellen Whiteová, zněly mi naše zpěvy drsně a nesouzvučně. Viděla jsem andělské sbory stojící do čtverce a každý anděl měl zlatou harfu. Na konci každé harfy byl přístroj na ladění harfy nebo změnu tóniny. Jejich prsty neklouzaly nepozorně po strunách, ale dotýkaly se různých strun, aby vyluzovaly různé zvuky. Jeden anděl vždy dirigoval, první se dotkl harfy a udal tón, potom se všichni přidali v bohaté, dokonalé hudbě nebe. To nemůže být popsáno. Je to nebeská božská melodie a z každé tváře září Ježíšův obraz, vyzařující nevyslovitelnou slávu. Toto nezní jako duchovní svět, toto je skutečný fyzický svět. Podívejme se na nějaké aktivity, které budeme dělat na nové zemi. Znovu uslyšíme od Ellen Whiteové, která byla ve vidění vzata do nebe. Na nové zemi budou vykoupení pracovat a těšit se tím, co obšťastňovalo Adama a Evu na počátku. Budou žít rajským životem, životem na zahradě a na poli. Viděla jsem nádherné domy, které vypadaly jako ze stříbra. Byly podepřeny 4 sloupy, posetými na odiv přeslavnými perlami. Měly být obydleny svatými. V každém domě byla zlatá přihrádka. Viděla jsem, jak svatí vstupovali do domu, měli své třpitivé koruny a uložili je do přihrádky. Potom šli na pole u domu a jako si obdělávali půdu. Ale ne tak, jako my na zemi. Ne, ne. A glorious light shone about their heads and they continually were shouting and praising, offering praises to God. Měli hlavu ozářenou slavným světlem a přitom neustále zpívali a velebili Boha. Budou mít dostatek příležitostí pro rozvoj svých vloh a schopností. Přijímání nových poznatků neunaví mysl a nevyčerpá tvůrčí sílu. There the grandest enterprises may be carried forward, the loftiest aspirations reached, the highest ambitions realized, and still there will be new heights to surmount, new wonders to admire, new truths to comprehend, fresh objects to call forth. Bude možno realizovat nejvelkolepější díla, uskutečnit nejvznešenější tužby, splnit nejkrásnější cíle. Přesto stále zůstanou nové výšiny, které bude možné zdolávat. Nové divy, hodné obdivu. Nové skutečnosti, které bude možno odhalovat. Nové úkoly, které budou rozvíjet
rozumové, duševní i tělesné síly. Není to krásné? Neomezená inspirace. Nové poznání. Můžete dělat vše, o čem sníte. A vše bude svaté a chválící Boha. Já to nevyměním za svět. Musíte udělat nějaké volby. Bůh zaslíbil, že všechna bolest na tomto světě, všechno zlo na této zemi, každý hřích, všichni hříšníci, ďábel a jeho andělé budou zničeni. On zaslíbil, že vše stvoří nové. Zjevení 21.5. A ten, který seděl na trůnu, řekl, hle, činím všechno nové. V 1. Korintským 2.9 je také napsáno. Co oči neviděli, co uši neslyšeli a co na srdce lidské nevstoupilo, to připravil Bůh těm, kteří ho milují. To jsou zaslíbení. Nikdy jste to neviděli. Já jsem to nikdy neviděl. Nikdy jsem to neslyšel. Ani jsem o tom nikdy nesnil. Ani vy jste o tom nesnili. Co Bůh připravil vám? Pro ty, kteří ho milují a poslouchají ho. Satan se bude snažit dělat všechno možné, aby tento sen ve vás zničil. Satan bude dělat zázraky, abyste byli svedeni. Satan na vás bude politicky tlačit. Bude vás strašit, že vám zabaví váš majetek. Bude se snažit vám vzít vaši svobodu. Bude se vás snažit zastrašit vězením, možná smrtí. Ale Ježíš řekl, buďte věrní až do smrti a dám vám korunu života. A ten, kdo zvítězí, pro něj má Bůh místo na svém trůnu. Ježíš se vrátí velmi brzy. Velmi brzy. A otázkou je, jste ochotní se dnes připravit? Studovat Boží slovo? Jste ochotní poslouchat to, co Bůh říká navzdory všemu? Pokud ztratíte svobodu, pokud ztratíte svůj život, pokud přijdete o práci, pokud přijdete o svou reputaci, jste ochotní? Věčnost na vás čeká. Věci, které jste nikdy neviděli. Věci, o kterých jste nikdy neslyšeli. Věci, o kterých jste ani nepřemýšleli, ani si je nepředstavili, čekají na Boží děti. Prosím, buďte ochotní jít celou cestu s Bohem, bez ohledu na to, co to stojí, protože velmi brzy půjdeme domů. Poslechněme si teď speciální hudební číslo. En el hogar nunca habrá tristeza, muerte ni dolor. Eterno gozo.
es la promesa del Señor. Velad y esperad al Salvador, muy pronto vendrá el Redentor. Velad y orad, vendrá el Salvador, si vuestra senda angosta es, seguidnos desaniméis, felicidad habrá después, en el hogar donde estaréis. Velad y esperad al Salvador, muy pronto vendrá el Redentor. Velad y orad, vendrá el Salvador, es tiempo de ir a trabajar y dar las nuevas de salud, de aquel que a todos ha de dar hogar de eterna juventud. Velad y esperad al Salvador, muy pronto vendrá el Redentor. Velad y orad, vendrá el Salvador, el Salvador. The Lord is coming. What a beautiful song. Pán přichází, jaká nádherná píseň. Připravme se. Ježíš přichází. Já jsem se rozhodl. Rozhodli jste se? Ať to stojí cokoliv. Kéž jsme věrní Bohu. A zdědíme dědictví připravené pro Boží lid. Neobětujte nic proto, abyste o toto přišli. Vše, co máte, dejte za přednost žít s Bohem na věky. Zvu vás, abyste spolu se mnou sklonili své hlavy k modlitbě. Nebeský Otče, dnes dopoledne ti děkujeme. Za zaslíbení, které si nám dal, že učiníš všechno nové. Potřebujeme i nové srdce. Potřebujeme novou mysl. Naše těla chřadnou, potřebujeme i nová těla. Nejen nový domov, potřebujeme nové tělo. To věčné. Dokonalé zdraví. Abychom s tebou mohli žít na věky. A ty jsi zaslíbil, že toto uděláš. A každý, kdo je dnes s námi, ať je toto zaslíbení naplněno i na nich. Požehnej našim sousedům, požehnej těm, kteří nás dnes sledují, naše milé, buď s těmi, s kterými spolupracujeme, a děkujeme, Pane, za ty, kteří přináší oběti, aby toto každý týden mohlo být skutečností. Tento týden jsi znovu zaopatřil naše potřeby a my ti chceme poděkovat. Další týden je ve tvých rukou a víme, že toto uděláš znovu.
Děkujeme ti za všechen ten čas, kdy jsi nám projevoval milující péči. A to i v budoucnu, jako jsi to dělal v minulosti. Modlíme se v Ježíšově jménu a děkujeme ti. Amen. Les invito a ponerse de pie para entonar el último himno. Siervos de Dios, la trompeta tocad. Puestos de pie. Siervos de Dios, la trompeta tocad.